Vážení pánové, dovolte mi, abych rovnou přešla k vyhlášení výsledků dnešního závodu. Ceny budou předávat hlavní rozhodčí paní Hana Langová, předsedkyně oblasti Vysočina Livěna Menčíková a členka předsednictva oblasti Vysočina paní Jiřina Dočkalová. V kategorii Naděje nejmladší linie B 2008 a mladší získává první místo Aktiv Žďár. Druhé místo a stříbrné medaile získává MG Baver Třebíč. Dostala i Natálka, myslíte, tu medailu? Asi ne. No, ona je nemocná, ale jestli ji nedostane třeba. No, jestli není nahlášená jako náhradník. Děkujeme děvčatům, zařaďte se. Vítězi Naděje nejmladší linie A 2006 a mladší se stává Aktiv Žďárnice. První a první, ne? Rozstřílení